Už odmala jsem snil o jednom neuvěřitelném místě. O ostrově, který patří k biologicky nejbohatším místům planety. O Borneu. Místě, kde se dodnes dochovaly jedny z nejstarších deštných lesů na Zemi. Kde každý kus lesa skrývá neuvěřitelné přírodní bohatství a překvapení. Každá expedice ke svému úspěchu však potřebuje mnohem více než jen sny. Nezačíná nástupem do letadla ani v terénu, ale doma. U map, vědeckých článků a odborné literatury. Naše volba padla na malajský stát Sabah, na severu ostrova. Oblast, která na relativně malém prostoru spojuje hned několik zcela odlišných prostředí. Pobřeží Jihočínského moře u Kota Kinabalu, horské lesy pod majestátní horou Kinabalu a nížný tropický les v oblasti Poring. 3 místa, 3 různé ekosystémy a 3 různé šance najít zvířata, která jsme si přáli spatřit již od dětství. Podobná výprava však nestojí jen na dobrém plánování. Je kombinací zkušeností, vytrvalosti a také velké dávky štěstí. A tak je na čase opustit tichou, zasněženou krajinu mrazivé České republiky a vydat se na cestu. Do světa, kde příroda nikdy nespí. Někde mají toulavé psy, někde mají toulavé kočky a někde mají divoké varany. Právě jsme přistáli po 24 hodinách cesty v Kota Kinabalu, což je hlavním městem provincie Sabah, naší hlavní cílovou destinací na následujících 14 dní. No a jelikož nám nadšení úplně nedalo a nedokázali jsme zaspat, tak jsme ještě teďka v 1 hodinu ráno vyrazili do terénu procházet ten místní poměrně ošklivý kanál, nebo řekněme stoku. Ale věděli jsme, proč to děláme. Tak kvůli tomu, že právě tohle místo přitahuje varany. Tenhle druh varana je druhým největším ještěrem na světě. Je to opravdu neuvěřitelně velké zvíře. Tenhle jedinec přede mnou má dobrých, řekl bych, 1,5 m, možná skoro 2 metry, ale pár minut zpátky se Lucence povedlo najít ještě mnohem většího jedince. Takže bych řekl, že tahle expresce, nebo tady ten krátký výlet do místní stoky tady za naším hotelem je více než úspěšná. My doufáme, že varanů během téhle cesty uvidíme ještě víc. Rádi bychom si taky některého chytli, ale tenhle je natolik roztomilej s tou svojí hlavičkou, že tohodle chytat asi nebudeme a necháme ho odpočívat a budeme pravděpodobně za chvilku taky spát. It's a huge monitor lizard. He is big, right? Bro's unfazed. Oh, bro is very big. Wow, it's a dinosaur. Oh my god, bro, it's just like... I'm just telling you I'm not catching this, okay? No, I'm not going to. I'm not like... I'm really not catching this. Oh, it's gonna hide in there. Oh, that's foul, dude. Na podobných místech bychom vzácná zvířata čekali asi jen těžko. A přesto právě tady přišlo jedno z největších překvapení celé výpravy. Ostrorep, živoucí fosílie. Tvor, jehož vývojová linie sahá více než 400 milionů let do minulosti. Pro mě to byl obrovský zážitek, ale pro tátu to bylo ještě něco mnohem víc. Byl to jeden z jeho hlavních cílů a vlastně i takový dětský sen. Vidět ostrorepa naživo ve volné přírodě. Jsou to přesně tyhle momenty, kvůli kterým člověk vyráží na expedice. Ne kvůli checklistu, ale kvůli tomu pocitu, kdy se sen na chvíli stane skutečností. Skutečností, která sice trvá jen pár minut, ale vzpomínky zůstávají navždy.
Pářící ostrodepy jsme nechtěli moc dlouho stresovat. Pomohli jsme jim tedy otočit se zpátky a nechali je zmizet ve špinavé vodě nočního města. Borneo nám tak hned odhalilo jednu ze svých mnoha tváří. Nepředvídatelnou a plnou kontrastů. Po noci strávené u kanálu za hotelem jsme se rozhodli hledat vodní život na trochu líbivějším místě. Hned ráno jsme sedli na loď a vyrazili na ostrov Manukan, hledat tátův další cíl, hvězdici. Tento ostrov by měl připomínat tropický ráj a my se těšili na křišťálově čisté moře bez odpadků. Jenže Borneo má zvláštní talent překvapovat. Bohužel i negativně. Místo čistého moře plného korálů a barevných ryb nás totiž přivítalo nemilé překvapení. Vyplavené odpadky, plasty, staré rybářské sítě a dokonce i pneumatiky všude kolem nás. Co dříve muselo vypadat jako ostrov z pohlednice, dnes tiše připomíná tvrdou realitu. Že lidská stopa se dostane i tam, kde by ji člověk nečekal. Když trochu skleslí, nasazujeme své šnorchlovací vybavení a vrháme se do teplých vod Jihočínského moře. A mezi plovoucími obaly osušenek a mrtvými korály nacházíme přesně to, proč jsme sem připluli. Nádhernou hvězdici modrou. Taky? Mám pro tebe překvapení. Jo. A to je nádherná ta čudo. Wow, no vidíš? A ta je krásná. Manukan nám dal přesně to, pro co jsme si přijeli, a zároveň nám ukázal i smutnou realitu tropických vod v jihovýchodní Asii. Bylo na čase vyměnit šnorchly za čelovky a zamířit tam, kvůli čemu jsme ale opravdu tady. Do pravého bornejského deštného lesa, do jednoho z nejstarších ekosystémů na světě. Po našem návratu ze šnorchlování jsme neodolali a přece jenom vyrazili do pralesa. Byť hledání plazu a obojživelníků v okolí města Kota Kinabalu není příliš dobré, protože zde není příliš vhodných habitatů, a to kvůli tomu, že zde příroda musí ustupovat městu a neustálému rozšiřování člověka. Jsme přece jenom byli úspěšní, a to když jsme vyrazili asi 3/4 hodiny cesty za město do začátku místních hor a po hodinovém hledání a užívání si primárního deštného lesa, který je pro všechny 3 členy našeho týmu nový, jsme našli něco, co jsme úplně neočekávali, a to tohle z toho malého hádka. Tahle užovečka, zvaná keelback, je ryze nebo velmi častokrát čistě vodní druh hada, který je endemický pro Borneo. Borneo je známé několika svými endemickými druhy. Opravdu bohatost Bornea je neuvěřitelná jak z pohledu fauny, tak flory. A mnoho druhů hadů, kteří se zde vyskytují, jsou endemičtí, ať už druhy či poddruhy. No a nečekal jsem, že vlastně naši expedici Bornea budeme schopni otevřít právě takovýmhle endemitem, tedy druhem zvířete, který se nevyskytuje nikde jinde na světě. Ta užovečka má opravdu zajímavé zbarvení, má krásný bílej čumáček, až takový možná trošku nepřirozeně, jak kdyby byla plesněvá, takový hermelínek. Ze spodu má krásné bílé bříško, no a z vrchu je nádherně zelená. To je opravdu moc hezký had, který je velice chtěný, a hodně herpetologů, kteří se vydávají právě do deštných lesů, tady na Borneu po něm pátrá. A jak jsem říkal, přes svoji vzácnost ne každý uspěje, proto máme obrovské štěstí a ještě větší radost, že tohle je vůbec první druh hada, kterého jsme v tomhle nádherném pralese byli schopni pozorovat. Během fotografování naší první užovečky jsem se zadíval nad sebe a všiml jsem si něčeho, co nápadně připomínalo hada. A taky, že jo, díval jsem se na krásné zelené bříško téhle z té denní užovky zvané bronzovec. Jedná se o poměrně běžný druh hada, vyskytující se v Jižní Asii. Je to druh, po kterém jsem pátral 3 týdny v Thajsku a které se mi přes jeho běžnost nepodařilo najít. Respektive viděl jsem mládě příbuzného druhu, které ovšem nebylo vůbec tak krásné jako tenhle ten jedinec. Pokud přistoupím trošku blíž, ukážu vám jeho barvy. Je opravdu nádherný. Myslím si, že to jméno bronzovec k němu sedí, protože ta barva jeho hřbetu je opravdu krásně hnědá, řekněme bronzová, a je doplněná o nádherné modré zbarvení a zelené bříško. Je to opravdu krásná užovka. Přes den je velmi agilní, velmi rychlá a je téměř nemožné ji chytit v porostech Jižní Asie. Ale v noci spí na keřích nebo na větvích stromů
No a takhle jsme získali i tohohle z toho jedince. To, že se jedná o denní druh hada, si můžete všimnout i podle jeho očí. Můžete vidět, ty oči jsou opravdu obrovské, jsou až možná komicky velké oproti jeho hlavě. A to je znamení mnoha druhů denních hadů. To vlastně znamená, že ten had se spoléhá na svůj zrak, k tomu, aby chytil kořist, což většina hadů, kteří přes den loví, tak má. To je opravdu nádherné zvíře, ten jazyk je fantasticky oranžový, to zbarvení je prostě neuvěřitelné a i přesto, že se jedná o, jak jsem říkal, běžný druh hada, kterého potká opravdu hodně herpetologů, kteří sem cíleně jedou. Pro nás je to takový malý svátek, protože tohle zvěřátko je opravdu krásné a na to, že jsme se sem vypravili a vlastně jsme ani moc neočekávali, že něco uvidíme, tak jsme neuvěřitelně nadšení. Jsme si všimli naší první zmije. Pravděpodobně se jedná o chřestíšovce. Já se ho akorát Kaleo snaží něžně sundat. Vlastně, když jsou hadi na stromě docela vysoko, tak stačí vzít nějakou dlouhou větev a nechat toho hada přelíst právě na tu danou větev, když do něj takhle šťouchnete. A při trošce péče se vám vlastně podaří toho hada krásně sundat, aniž by došlo k nějaký nehodě nebo aniž by to zvíře spadlo. Je to samozřejmě trošku o trpělivosti, ale vyplácí se to. Můžete vidět, krásně se teďka chytil ocasem. Kaleo je šikovnej. A tím jsme získali naši první zmiji naší expedice. So what do you think, bro? Dude, that's awesome. Jedná se o samička chřestíšovce Sapanulatus. Pravděpodobně o nejhojnějšího a nejvíce rozšířeného zmijovitého hada, na kterého můžete v provincii Sabak narazit. Tenhle druh je zajímavý svým pohlavním dimorfismem. Tedy samci a samice se od sebe svým zbarvením a velikostí velice liší. Samičci jsou menší, jsou řekněme takový nudnější, mají jenom zelené tóny, možná místy lehce až do modra a hezkou bordo linku za svým bokem. Zatímco samice jsou mnohonásobně větší, barevnější, mají krásné modré tóny, zeleno-modré až lehce do žluta. Opravdu potkat samici tohoto druhu je velký svátek a my doufáme, že tohle je dobrý začátek a že se nám to v budoucnu podaří. Upřímně jsem nečekal, že se nám tady ten druh podaří nalézt hnedka první den v džungli, ale jak jsem říkal, jedná se o běžnější zvíře a tedy není to až tak velkým překvapením. My ovšem doufáme, že v následujících dnech, až vyrazíme do nížinných deštných lesů v provincii Porin, se nám podaří najít právě zmiňovanou samici a budu vám tedy schopen ukázat krásný rozdíl, který tenhle druh mezi jednotlivými pohlavími má. Další den jsme se zbalili a opustili ruch města. Před námi byly 3 dobrodružné noci v horách na úpatí hory Kinabalu. Čím víc jsme nechávali pobřeží za sebou, tím víc se měnilo všechno kolem. Vzduch, barvy a hlavně nadmořská výška. Kinabalu totiž vytváří svůj vlastní svět. Svět, ve kterém se dají najít zvířata, která nežijí nikde jinde na planetě. Po 2 hodinách jízdy jsme konečně dorazili na místo, které bude následující 3 dny naším novým domovem. Za mnou se tyčí majestátní hora Kinabalu, dosahujících úctyhodných 4000 metrů nad mořem. Je opravdu nádherná a vidět ji konečně naživo, po tom, co jsem na ní koukal jenom na Google mapách, je neskutečný zážitek. Ten důvod, proč jsme ale tady, je trochu jiný. Pohoří téhle z té hory porůstá neuvěřitelně krásný deštný horský les. Habitat, ve kterém já osobně jsem ještě nebyl, a habitat, ve kterém žije neuvěřitelné množství endemických plazů a obojživelníků. My doufáme, že se zde v následující 3 dny podaří najít opravdu velké spousta těchto zvířat s hlavním cílem, s neuvěřitelně nádherným chřestíšovcem zvaným Malcolmy. Hadem natolik majestátním a utajeným, že málo který herper jej v životě kdy viděl. Je to had mnoha barev a my opravdu doufáme, že se nám jej podaří už dnes, zítra nebo snad pozítří najít. Konečně jsme se dostali do pralesa, do místa, na které jsme všichni čekali. Po všech těch probdělých nocích, které jsem strávil studováním téhle silnice, téhle hory a tohohle z toho místa, jsme se sem konečně dostali. Jak můžete vidět, mám na sobě bundu a je to snad poprvé, co mi je v pralese trochu zima.
Je tu totiž asi 16 stupňů. Nacházíme se totiž v téměř 2000 metrů nad mořem. Zároveň vydatně prší, což není úplně vhodné pro náš komfort, ale je to vhodné pro mnoho druhů hadů. No a my se akorát vydáváme na začátek naší cesty a doufáme, že budeme opravdu úspěšní. Nejběžnějším hadem, na kterého můžete na hoře Kinabalu narazit, je bez pochyb Calamaria schmidtai. Malá, drobná užovečka, žijící s většinu svého života v listí anebo v zemi. Sice je to běžný hádek, o kterém se trochu vtípkuje, protože opravdu každý herpetolog, který jsem někdy vyrazil, tohle z tu užovečku potká. Já si ale myslím, že je trošku nedoceněná, protože přes svoji velikost a běžnost je absolutně nádherná. Připomíná mi trošku takového malého duhovce jednobarvého. Tedy její šupiny jsou krásně lesklé a opalizující. Pokud vám ji ukážu trošku blíž, tak pod správným světlem si můžete všimnout nádherných barevných tónů duhy. Opravdu jak takový opál. Krásná modrá, zelená, červená. Je vlastně neuvěřitelně krásná. Řekl bych, že ta modrá převládá až možná s takovým lehce kovovým nádechem. A opravdu to tomu hadovi dává úplně jinou hloubku. Běžně by jinak byl téměř úplně hnědý nebo černý, ale právě tahle ta krásná opalizace je to, co je na tomhle hadovi tak speciální. My jsme rádi, že se nám ji podařilo najít a musím říct, že i když jsme vtípkovali o tom, že ji určitě uvidíme, tak nám vlastně trošku vytřela dech, protože opravdu ty barvy jsou neskuteční a všichni si ji tady hrozně užíváme. Zároveň je taky na dotek neuvěřitelně hebká, je příjemná a vlastně vůbec nekouše. Nebo respektive v obraně se snaží vtipně otevírat tlamičku a trošku sebou házet, ale tím, jak je mrňavá, tak vlastně ani váš prst do své pusy nedostane a to vlastně přidává jenom na roztomilosti tohohle hada. Její hlavní potravou jsou žížaly a červy, kterými se živí a právě proto je na ní možné narazit primárně za deště, což se nám povedlo. Je to taky první nález Kalea, je to první druh hada, kterého našel v tropech, takže i on může řádně oslavovat. Natáčím. Maybe I can just use it to fly. Keep it. Last time my group, they saw the malpumi on the same tree up there. So they just climb up. Okay, bro, it's yours. You want me to do it? Yeah, sure. Go for it. Can you try though? Because that with my hand it might be complicated. Oh, yeah, that's since you have more length now, it might be easier. Watch out. Je dovatý nebo ne dovatý? Je hodně do. No tak to s ním celý Wow. Let's go, guys. Good job. Dostat tohohle fešáka z kluského strmého svahu nebylo úplně snadné, ale při troše kreativity a lidové české tvořivosti se nám to povedlo. Jak se říká, není žádný problém, který by dostatek kobercové pásky nevyřešil. Právě před sebou držím krásného chřestýšovce zvaného Sabahy. Tedy ve svém druhovém názvu nese jméno provincie Bornea, ve které se právě nacházíme. Je to jeden ze 3 zmijovitých druhů hadů, který se na této hoře vyskytuje a je to jeden z těch nejběžnějších, kterého jsme zde mohli potkat. Je to ale dobrá ukázka toho, že hadi jsou dneska aktivní a to znamená, že naše šance najít další druhy hadů je větší, než jsme si původně mysleli. Momentálně můžete vidět, že se plazí směrem ke mně, takže si trošku přichytávám kleště. Když se vám had takhle plazí nahoru, tak stačí jenom ty kleště dát dolů a on takhle elegantně sjede. Jak můžete zároveň vidět, tak tenhle prcek je velice obratný v tom, jak šplhá. A to i po velmi kluském povrchu, jako jsou právě tyhle mokré kleště. Je to kvůli tomu, že se jedná o čistě stromový druh hada, který žije drtivou většinou svého života v korunách stromů. I proto jsme ho právě našli teďka ve větvích nahoře na svahu.
Je to poměrně dost jedovatý druh hada, ale jak můžete vidět, není příliš defenzivní, i když na začátku trochu otevíral tlamičku, ale kdo by se mu také divil potom, jak jsme ho chudáka museli sundat ze svahu. Samozřejmě jsme se u toho snažili být to nejjemnější, hadovi se vůbec nic nestalo, ale přiznám se, že tato operace nebyla z těch nejpříjemnějších, protože jsme ten svah tím, jak jsem šplhal nahoru, poměrně dost zerodovali, ale snad se nic v té krásné lokalitě nestalo, nic, co by džungle nepřežila. My teďka hada dáme na nějaký nejbližší strom, uděláme si pár hezkých fotek a budeme pokračovat. Yeah, that's my dad. Go ahead, Michael. You want to pull it out? Sorry? You want to take it off? Yeah. Do we do it or you do it? If you want. No, I don't want it. You can do it. Now? Yeah, Me? well, yeah. Get I it will off. try, but it's, it's slimy. Oh! Oh. It has Yeah, you're good. 2 ends, Yeah, and both are... no, just the one is Work? sucking and the other one is holding. Okay. So I will put it there. Právě nastal druhý večer naší expedice na hoře Kinabalu a my jsme zpátky na místě činu. Opět pátráme po nádherném přestýšovci Malcolmy. Bohužel nás na začátku naší trasy čekalo trošku mírně nepříjemné překvapení. Tedy dozvěděli jsme se, že tu jsou s námi další 4 skupiny herpetologů, kteří se po tomto druhu dívají. Celkově problematika lidí, kteří zde toto místo každý rok, možná každý týden navštěvují, je větší a větší. A tyto krásné zmijovité hady, ty ruší každý týden více a více herpetologických nadšenců. Samozřejmě i my jsme součástí problému. Ovšem já jsem netušil, jak moc je tohle místo v posledních letech navštěvováno. Jedná se opravdu velmi frekventovanou lokalitu a čím dál víc je to vlastně nutí dumat nad tím, jak špatné to pro tato zvířata je. Zmijovití hadi totiž často tráví většinu svého života v okolí jednoho místa. No a pokud jsou vyrušeni, tak už se na to místo jen tak nevrací a stěhují se jinam. Domnívám se tedy, že tato populace vzácných přestýšovců je natolik vyrušována, že najít je zde bude rok od roku těžší a těžší. Samozřejmě to, že je tady velká koncentrace herpetologů, pro nás má i jisté výhody, a to kvůli tomu, že když oni některé přestýšovce najdou, tak se nám ozvou a tím pádem jsme tak jako spojili síly. Všem radši bych si ho našel sám a zároveň věděl, že tohle místo je pořád trochu tajné a jaksi nenavštěvované. Jak se ale zdá, v dnešní době sociálních sítí a čím dál více fotek na internetu, tomu už asi jen tak někde na světě není. I přes zklamání z nadměrného množství turistů jsme se rozhodli pokračovat. Navzdory silnému dešti a větru jsme pod vrcholkem tajemné Kinabalu strávili více než 20 nočních hodin pátráním po vysněném přestýšovci Malcolmy. Zkontrolovali jsme každý možný mikrohabitat, překonali stovky výškových metrů a ušli desítky kilometrů horského deštného lesa. Nevzdávali jsme se a do poslední chvíle věřili, že nakonec neonově zelené tělo chřestýšovce přeci jen někde spatříme. Stalo se mi to již několikrát. Své největší cíle zpravidla nacházím až poslední den, poslední chvíle před odjezdem. Ne všechny expedice však končí šťastně a ne všechny cíle mají být na první pokus pokořeny. A tak, poslední noc ve 3 hodiny ráno s teplotami okolo 14 stupňů Celsia a za neustálého pršení s pokorou vyhlašujeme porážku. Přestýšovce Malcolmyho jsme nenašli. Nikdo jej nenašel. Z těch všech desítek herperů, kteří po něm ten týden pátralo, jej neviděl nikdo. Hora Kinabalu si nechala svá tajemství pro sebe. Byl to trpký začátek naší expedice a tvrdá připomínka toho, o čem náš koníček, který tak milujeme, vlastně je. Ne vše je o vytrvalosti, znalostech či houževnatosti. Někdy to je prostě jen o tom být ve správný čas na správném místě. Horu Kinabalu jsme opustili a zamířili o 1000 výškových metrů níže do okolí města Poring. Doufajíc, že nás zde nečeká podobný osud, jsme se rychle ubytovali a připravili na noc v džungli. Snad právě tady Borneo poodhalí některá ze svých tajemství a našich vysněných druhů zvířat. Po neúspěšných 3 nocích na hoře Kinabalu jsme konečně dorazili do nížiného deštného lesa, do okolí města, nebo spíše vesnice Poring.
Zdejší pralesy by měly okypovat mnohem větším životem a také větší biodiverzitou, a to nejen hadů. A tedy doufáme, že ty 3 trošku propáslé dny na hoře Kinabalu nám to vynahradí. Říkal jsem si, že se teďka vezmu chvilku času, než se setmí, a ukážu vám mezi tím, jak vlastně bydlíme v expedičním stylu. Tohle jsou naše pokoje, my momentálně bydlíme ve 3. Je to pokoj poměrně útulný, ale má všechno, co potřebujeme. Má elektřinu na nabíjení našich čelovek a další elektroniky, má taky úplně fantastickou klimatizaci, která se nám hodí, a taky vlastní koupelnu. Já spím tady dole, tady spí Lucinka a nahoře, jelikož je nejmladší, spí Kaleo. Ukážu vám taky, jak vypadá vlastně takové expediční zázemí tady v tom parádním ubytování. Jak vidíte, příroda je všude kolem, je to tady opravdu krásný, zahrada je nádherná, je tady hromada života, hromada motýlů a hmyzu, přesně proto jsme se sem taky vydali ubytovat. Zde je vodní nádrž, ta si bere vodu z řeky a ta následně prochází 2 způsobema filtrací, což doufám, že je ideální množství filtrací na to, abychom tu vodu přežili. A tohle je naše zázemí tady na vaření. Zde máme k dispozici horkou vodu, zde je právě filtrovaná pitná voda z řeky. Tady ještě ukázka, jak vlastně ty filtrace vypadají, to je druhá filtrace. No a já si tady vařím, teďka už spíš redukuju na takovej nálev z místních bylin, které mi natrhal náš guide nahoře Kinabalu, protože mám už asi 5. den docela těžký kašel. Nějak jsem nachladl těsně před expedicí a není mi furt moc dobře, takže by měly prý tyhle byliny na to pomoci. Takže tohle je takové okénko do expedičního života, jak to vlastně vypadá. No a tamhle před náma už se nachází krásný prales, kterého se jednoduše nemůžeme dočkat. Právě jsme dorazili konečně do nížiného deštného lesa a vydali se na naši první průzkumnou noc. No a netrvalo to ani 10 minut a Kaleo si všiml našeho prvního hada. Jedná se o vodní užovku, která patří mezi hady, zvané v angličtině keelback, tedy rodu Rhabdophis. Je to druh jedovatých vodních užovek, který tráví většinou svého života někde v bažinách a zloví tam primárně obojživelníky. Tenhle ten Rhabdophis, můžete si všimnout, je velice defenzivní, on teďka právě zahryznutého v rukavici. U těch hadů je trošku zajímavé to, že my sice víme, že jsou jaksi jedovatí, ale nevíme jak moc. Příbuzný druh tohohle z toho hada dříve dokonce prodáván v Verimexech, třeba v Americe, a byl považován za nejedovatého. Dokud někoho neuštkl, nebyl v něm takhle dlouho zahryzlý, nevypustil do něj svůj jed, no a ten člověk následně neumřel. Pak se teprve zjistilo, že se jedná o smrtelně jedovatého živočicha. No a u těch dalších druhů to může být vlastně velmi podobné, takže proto mám teďka v ruce i rukavici a dávám si na něj pozor, protože když se do vás takhle zakousne a začne vám tam vstřikávat velké množství svého jedu, protože on má zadní jedové zuby, tudíž musí být dlouho zakousnutý, aby dopravil ten jed přesně tam, kam potřebuje, tedy do vaší tkáně, tak pokud je vás takhle dlouho zakouslí, tak hrozí, že dostanete právě ten jed do svého oběhu. No a účinky tohohle jedu vůbec nejsou prozkoumány, takže tenhle had může být mírně jedovatý, ale může být taky smrtelně jedovatý. Nikdo vlastně pořádně neví. To taky vysvětluje, proč se na něho dáváme pozor. Já jsem se setkal s dalšími 3 druhy tohohle z toho hadíka v Thajsku a všichni byli velice milí, takže pro mě je to překvapení, že tady ten druh hada je vlastně takhle kousavý, ale vůbec se mu nedivím, přece jenom jsme nějaké opice, které ho ulovili teďka právě v pralese. Ještě vám ho ukážu zblízka, jak vypadá. Má nádherné žluté zbarvení s takovýma tmavýma kostkama. Opravdu moc hezký had. A abych ho už nějak netrápil a nestresoval, aby do mě zbytečně nehryzal, tak ho vypustím zpátky. Wow. Krásný.
Lucinka právě našla svého prvního hada této expedice. Jedná se o nádherně vybarvené mládě denní užovky jménem Stromovec. Nemá úplně český název, ale dala by se volně přeložit jako Stromovec proužkovaný. Je to opravdu krásné zvíře, si můžete všimnout s nádherným žlutým, opravdu sytě žlutým bříškem a pruhama na svém ocasu, které také díky nímž nese také své jméno. Jak jsem říkal, je to denní druh užovky, v noci tedy tyhle hadi spí někde v korunách stromů, v keřích, anebo třeba právě na listech, jako si pospávali tyhle jedinec, kterého Lucinka tady na traile našla. Akorát za náma jde další skupina lidí, opět bohužel nejsme sami, hada si tady prohlédnou i oni, následně ho vypustíme, budeme dál, je teprve 9:30 večer a už máme třetí druh hada, takže dnešek začíná být velice úspěšný. Druhému týmu se podařilo najít pro mě nový druh bojgy, tedy bojku běloskornou. U tomto druhu jsem pátral již v jižním Thajsku rok zpátky a bohužel jsem nebyl příliš úspěšný, ale tady se to povedlo. Je to opravdu krásný druh jedovatého uživkovitého hada. Bojky mají takzvaný opistoglyfní chrup, tedy zadní jedové zuby, no a jsou mírně či středně jedovaté. Bojga běloskorná patří zrovna mezi ty méně jedovaté druhy bojk a tedy je to had, se kterým se dá manipulovat volně holýma rukama a nemusí se člověk vůbec bát. Zároveň nejsou téměř vůbec defenzivní, jsou to velcí klidaři a je to tedy vlastně jenom strašně roztomilý hádek s velice vtipně velkou hlavou a očima, který takhle jenom vysedává na větvi a nechá se fotit nebo i hladit. Je to opravdu krásný hád a pro mě je to už třetí bojka v životě. Doufám tedy, že se mi podaří najít aspoň čtvrtou, abych tyhle úžasné užovky dokázal nějakým způsobem hezky zaplatit. Saya juga MU. I am not. Hold on. There you go. Good. Yeah. I'm a nuts. Wow. That's my favorite snake of the night. Bičovku stromovou ze své expedice po Thajsku už dobře znám, ale pro zbylé členy týmu je to nový nález a myslím si, že opustit tohle místo bez nálezu právě téhle velice ikonické bičovky stromové by nebylo tak úplně správné a proto jsem hrozně rád, že hnedka první noc se nám to povedlo. Byť jsme museli otestovat trošku akrobaci našeho týmu, tak se nám ji povedlo sundat dolů a myslím si, že si její nádhernou zelenou barvu úplně všichni užívají. Přestože se jedná opravdu běžného hada a já jsem jich viděl už desítky jen během své cesty po Thajsku, tak musím říci, že dívat se na ní znova a znova určitě neomrzí, protože ta její zelená, ten její krásný, vtipný, prodloužený nosí a její roztomilé chování je prostě neuvěřitelné. There you go. Yeah, usually when you touch the tail, they tend to move. That's a lot of stuff, man. Holy moly, bro! That's a beautiful snake, huh? Wait. It's okay, I see you. Naši noc jsme zakončili tím nejlepším nálezem. Náš guide Moon nás zavedl na místo, kde už 4 dny pobývá jeho stará známá, tedy nádherná, veliká samice chřestýšovce Sapanulatus. Pokud se dobře vzpomínáte, tak pár dní zpátky v Kota Kinabalu jsme potkali samce, mnohem menšího a vlastně mnohem zeleněji zbarvenějšího, než je právě ten krásný had přede mnou. Jak jsem říkal, ten druh hada má takzvaný pohlavní dimorfismus, tedy samci a samice se velice liší. A to jak ve velikostech, tak i ve zbarvení. A my jsme opravdu doufali, že se nám podaří najít samici, protože jak můžete vidět, samice tohoto druhu jsou neuvěřitelně nádherné. Krom toho, že má neuvěřitelně hezkou stavbu těla, takovou velmi
tlustou a vlastně roztomilou, tak má i neuvěřitelně velkou hlavu. No a to nejkrásnější na ní je samozřejmě to její zbarvení. Pokud půjdu trošku blíž a ukážu vám ji, tak si můžete všimnout nádherného žluto-zlatého zbarvení, které je perfektně doprovázeno krásnou, řekl bych trošku azurově modrou barvou. Je to jeden z nejkrásnějších zmijovitých hadů, kterého jsem kdy ve svém životě viděl. A rozhodně se mu vyrovnává chřestýšovec Waglerův, kterému je tento druh podobný, jsou ve stejném rodu a kterého jsem před rokem našel v Thajsku. Tímhletím druhem jsem si tedy doplnil tohle slavné duo, které jsem opravdu chtěl vidět na vlastní oči ve volné přírodě. Jak chřestýšovec Waglerův, tak chřestýšovec subannulatus jsou rozhodně jedny z nejkrásnějších, nebo minimálně samice tohoto druhu jsou jedny z nejkrásnějších hadů vůbec a přiznám se, že nemám slov. My tady teďka akorát rozbalujeme foťáky, připravujeme difuzéry, najdeme nějaký strom a začneme fotit, aby jsme tohle hada mohli co nejrychleji vypustit tam, odkud jsme ho našli. Po včerejší velice úspěšné noci jsme zpátky na místě činu. Je právě 7 hodin večer a čekáme, až přijede náš nový guide, společně se kterým bychom se měli vydat opět do hloubek zdejšího nížiného dešného pralesa. Máme cílů pořád několik, byť se nám včera povedlo najít jeden z těch hlavních, tedy nádhernou samici chřestýšovce subannulatus, tak náš seznam vytoužených cílových druhů, které zde můžeme potkat, je opravdu ještě dlouhosáhlý. Mimo jiné je na něm také třeba nádherná bojga stromová, tedy bojga dendrofila, anebo neuvěřitelný bungar duhový. Opravdu doufáme, že se nám alespoň tyto dva zmiňované hady podaří dnes, anebo ještě následujících 3 dny, kdy zde budeme chodit najít. Každopádně akorát si připravíme vybavení, Kamil za mnou vše motivovaný obchází okolí parkoviště, čekáme akorát na guida a jdeme vyrazit. Držte nám palce, ať se nám podaří najít opravdu zajímavé věci. Alright guys, so we're out here in Lupa Maza in Sabah, Borneo, and the first find of the night is a Sicilian of the genus Ichthyophis. So we were walking along the trail and I just flipped some banana leaves and this guy was under it. So believe it or not, this is not a lizard, this is not a snake, this is actually an amphibian. And so that means that they can breathe through their skin and they live in moist habitat. And what these guys do, they have teeth. So they're fossorial, they live underground and under leaf foliage in the jungle, and they will hunt for worms, for insects and stuff like that. And they're not easy to find because of their very discreet and elusive lifestyle. So we're very happy because this is actually a super good find out here. These are not easy animals to find. So yeah, super stoked about this. And it's a great start to the night. We're really happy. So yeah. Ladies and gentlemen, Sicilian out here in Borneo. Can't get better than this in terms of amphibians. Bro, what the fuck? Let's go, boys! What the... Oh my god. Nizan. No freaking way, dude. Here? Oh, That's... Dragon snake was That's here. far from water? Only the tail, I saw the tail. Jesus Christ, Nizan. My god, let's go! Bro, Wow. let's go. That's the best find ever, probably. Beautiful, right? That's... How often you see them here? Really rare. What? dude. That's crazy. Oh, we're cooking now, man. Good job, bro. Thank you so much. Yeah. That's so cool. Oh man, that is... That's Holy crap, dude. wow. That snake, when I knew that thing existed, I was like, I hope one day I see that snake. Wow. Our freaking Borneo dragon snake, dude. That is insane.
Oni se potřebují. I think I know why you found it here, because of this area. The habitat. Tohle je absolutně nejlepší nález, který jsme mohli na Borneu primárně tady v Poringu najít. Jedná se o hada, kterému se v angličtině říká dragon snake, tedy dračí had. Je to neuvěřitelně vzácné, neuvěřitelně ikonické zvíře, které žije právě tady na Borneu. Je to had, kterého si Lucinka přála najít úplně ze všech nejvíce. Byl to takový její dětský sen. No a musím říct, že nebyla úplně jediná. Ale opravdu snad každý herpetolog, který na Borneo vyráží, si tajně přeje tohohle z toho hada najít. Přezdívá se mu Dragon Snake, protože má velice zvláštní a opravdu nevídané šupiny, které jsou v hadí říši extrémně vzácné. Já vám ho ukážu trošku blíž, abyste si ho prohlédli, protože to je prcek. Pokud se na něj podíváte, můžete si všimnout, že ty jeho šupiny na hřbetu opravdu připomínají takové dračí šupiny, takový dračí hřbet, který znáte z pohádek, anebo třeba z ilustrací. Když vidíte ten ocas, tu stavbu těla, je to neuvěřitelně zvláštní had a ani vlastně nerozumím, nebo nevím, jak ho popsat, protože je to něco tak ikonického, tak neuvěřitelného, že se mu asi žádná příměra nevyrovná. Pokud kouknete na jeho hlavičku, tak je strašně roztomilá, je to neuvěřitelně roztomilý zvíře, ale v kombinaci s těma šupinama a s tím hřbetem je opravdu fantastický a je to had, který nemá žádného jiného příbuzného, který by se mu takhle podobal. Tohle je jeden z mála druhů, který je fakt jedinečný a myslím si, že si ho nikdo nedokáže s ničím jiným splíst. Jak jsem říkal, je to jeden z nejvzácnějších hadů vůbec. Je extrémně tajně a skrytě žijící, především v bažinách a v pomalu tekoucích vodách, kde se schovává v bahně a pod kameny. Tedy najít takového fešáka je práce na několik týdnů, ne-li měsíců pro zkušeného herpetologa. No, nám se to podařilo druhý den. Respektive našemu guidovi se to podařilo druhý den, protože právě on si jej všiml na kraji stezky, po které teďka kráčíme. Právě tady v bažinách, v Borneu, v primárním deštném lese. Každý rok se zde koná více a více expedic. Jak jste viděli v předchozích záběrech a v předchozích dnech, více a více lidí navštěvuje tohle nádherné a dříve panenské místo. Přesto však nálezivost tohoto hada se počítá v jednotkách kusů ročně. A drtivá většina lidí, která sem vyrazí, ho nikdy v životě neviděla a pravděpodobně ho ani nikdy v životě neuvidí. Tak moc vzácný ten had je. Je to nejvzácnější target, nejvzácnější cíl, kterýho člověk může ve své herpetologické kariéře mít, nebo jeden z těch nejvzácnějších. A proto mám prostě neuvěřitelnou radost a trošku se zadrhávám a zasekávám. Nevím upřímně totiž, jak popsat své emoce, které teďka cítím, ale musím říci, že je to něco neskutečného a nemůžeme se dočkat, až si tady toho hada vyfotíme a pak až ho pustíme v té nádherný, krásný bornejský přírodě. What is she doing? They are very long. Yeah, she's big. Oh my gosh. That's the longest snake I've ever seen, I think. Really? Yeah, I think so, yeah. Wow. Dalším nálezem tohoto večera je nádherný, dospělý a opravdu obrovský jedinec Boigy bengulensis. Já jsem tuhle bojgu viděl již v Thajsku a viděl jsem, řekněme tak, 60 až 70 cm dlouhého jedince, už u kterého jsem se domníval, že je téměř dospělý. Nebyl jsem si totiž vědom, že tenhle had může dorůstat opravdu monstrózní délky. Tenhle jedinec má, řekl bych, dobré 2 metry, což je opravdu hodně. To nádherně zbarvený had s krásným, řekněme, lososově růžovým bříškem, no a pěknou mechově nebo lišejníkově zelenou barvou. Opravdu nádherná úžovka. Opět, jak jsem říkal, Boigy patří mezi jedovaté úžovky se zadními jedovými zuby. To znamená, že i tento had je vlastně středně jedovatý, ale jak vidíte, je naprosto mírný a miloučký. Svojí hlavou, která připomíná trošku vášku s těma obrovskýma očima, jenom prozkoumává okolí. Myslí si o mě pravděpodobně, že jsem jenom nějaký strom, protože po mně hezky šplhá, no a hledí si svého. Jsme moc rádi, že se nám povedlo najít tady tu krásnou, zvědavou a obrovskou Boigu. Je to další důkaz toho, že dneska jsou hadi opravdu aktivní, no a my ještě doufáme, co vlastně dneska vyvíme.
Bro, outside, we're literally Good job, bro. in front of a long freaking rat snake. I know what it is, but I forgot the name. So. Yeah, me too. Oh, we thought that was a cobra for 1 second. Yeah, it looks definitely like a cobra. I don't want to hold it behind its head. Wow, dude, the iridescence on that thing. Wow. It was so funny. I was just trying to write the message and we were like, around the car without the flashlight. Yeah, I'm glad it was not a cobra. It was kind of funny. Yeah, it was sketch, dude. Jeez, bro. Po naší úspěšné výpravě do pralesa jsme se zpátky vrátili na naše ubytování. Bydlíme na krásné loži, jenom na okraji sekundárního deštného lesa. No a jelikož jsme měli dostatek energie, tak jsme se rozhodli, že vyrazíme ještě na road cruisování s cílem najít plivající kobry, které by zde měly být aktivní i v noci. No a sotva, co jsme viděli z ubytka, jehož brány můžete vidět přímo za mnou, si Kaleo všiml hadího ocasu plazícího se ze silnice. Nikdo jsme to nečekali, protože jsme opravdu neočekávali, že se nám podaří najít hada sotva, co vyjedeme z bran našeho ubytování. A i tak jsme celý překvapení vyskočili z auta a snažili se nějak způsobem koordinovaně tady toho hada chytit. Musím říci, že jsem rád, že se nejedná o plivající kobru, po které jsme původně jeli pátrat, ale o nádhernou asijskou úžovku. Jelikož jsme byli poměrně nekoordinovaní a tím, jak jsme byli zaskočeni, nepřipravení, že kdyby to byla opravdová plivající kobra, možná by to nebylo úplně hezké překvapení ani pro hada, ani pro nás. Díky tomu, že se jedná ale o nejedovatou krásnou úžovku, která se dá volně přeložit z angličtiny jako úžovka měděná, si můžeme tohohle nejedovatého hada užít bez jakéhokoliv úrazu. Je to opravdu krásný denní druh hada, který mě tak trošku zaskočil, protože jsem nečekal, že je aktivní i v noci. Ale u některých druhů úžovek tomu také jsou primárně denní, ale když je vhodná noc, tak jsou na pohybu. Můžete si všimnout jejího krásného zbarvení. Má pěkné šedé tělo, ale sem tam prosvítá iridescentně žlutá barva, nebo taková žluto-hořticová. Nemyslím si tedy, že úplně měděná je to správný výraz, ale rozhodně zde je vidět nějaký kovový odlesk. Je to opravdu moc hezký had, krásná, tropická úžovka. My nebudeme moc trápit, protože to je dobré znamení toho, že hadi jsou na pohybu, no a vyrazíme dál na silnici a snad konečně potkáme tu vytouženou plivající kobru a tentokrát na ní budeme řádně připraveni. Prvním nálezem naší třetí noci v úžasném Poringu je ten krásný Tyas Fuska. Je to had, kterého jsem vám již před rokem představil v Thajsku. Je to poměrně běžný druh užovkovitého hada, který dorůstá opravdu monstrózní délky. V Thajsku je to nejdelší kolubrid, který tam žije, tedy nejdelší užovkovitý had. Je to opravdový obr, který může dorůst délky až 3 metrů. Tenhle jedinec je trošku menší než rekordní 3 metry. Řekl bych, že má přes dobré 2 metry, něco jako 2,10 metry, možná 2,20 metry, což je u takového hada opravdu úctyhodné, protože aby had dorostl takovéhle délky, potřebuje být neskutečně starý a potřebuje přežít mnoha nástrah. A to nejen těch přirozených, ale také těch nepřirozených, jako je třeba člověk. My si tady toho hada akorát prohlédli, vypustíme ho na strom. Je to denní druh užovky, to znamená, že v noci spí, takže ho nechceme moc stresovat a nechceme ho vystavovat přílišnému fotografování. Takže ho tady pověsíme zpátky na věteru, kde si ho náš guide všiml. No a půjdeme dál. Doufáme, že tohle je dobrá zvěst, protože celý den pršelo. Teď akorát přestalo, což po včerejších 2 suchých dnech znamená, že by aktivita zvířat mohla být po něco vyšší. No a třeba potkáme konečně vytouženého bungara, anebo naši vytouženou bojvu dendrofila. So you found a snake? Yeah, on the tree, finally. Where? He's climbing up a branch, it's right there. Really? Nice, good job, bro. I'm not sure though which one it is.
Looks like Drapezii, but it doesn't have as much speckles as it. I think it's Drapezii. You think so? Yeah. Yeah, I think so, huh? I don't think it's Drapezia, bro. You I think it's Nigrosenta? Orsinia, Smorsinia. Kaleo si právě všiml třetí bojgy této expedice, no a čtvrté bojgy v životě, kterou jsem kdy viděl. Bohužel to opět není vytoužená bojga dendrofila, ale je to nádherná bojga nigriceps. Když můžete všimnout, tak ten název nigriceps, tedy volně přeložený jako černý proužek, trošku vypovídá, protože má na sobě takové něžné černé linky. Jelikož jsem vám tak nějak všechno v životu bojk řekl již v těch předchozích druzích, které jsme našli, teď máme mimochodem momentálně tempo jeden nový druh bojky za den, což je opravdu hezké tempo, tak vám asi k tomuhle prckovi už nic nového neřeknu. Má prostě velice podobný způsob života jako ty předchozí bojky. Tedy žije v okolí bažin, řek či potoků a živí se tam převážně obojživelníky. Je to taky druh, který velice dobře šplhá a můžete ho potkat tak na zemi, tak i vysoko v korunách stromů. My teďka tohle z toho prcka vypustíme a půjdeme dál. Všechno nasvědčuje tomu, že dneska by se mohlo konečně poštěstit a mohli bychom najít moji vytouženou bojgu dendrofilu. Právě opět vydatně prší, což ale na rozdíl od hor v nížinách není úplně problém, protože déšť vyhání z nor různé druhy jinak skrytě žijících hadů. No a jeden z těchto skrytě žijících druhů hadů je ten absolutně nádherný korálovec modrý. Je to neuvěřitelně nádherný a prudce jedovatý živočich, po kterém jsme doufali, že se nám ho podaří najít. Já osobně jsem po něm pátral již v provincii Satun, kdy jsem byl minulý rok v Thajsku a bohužel jsem nebyl úplně úspěšný. Podařilo se to tedy až nyní, po několika dnech tvrdého pátrání v nížiném dečném pralese. Jak můžete vidět, je to neuvěřitelný pešák s nádhernou červenou hlavou, červeným bříškem i konečkem ocasu, no a krásným bílomodrým pruhem a černým hřbetem. Jak si můžete všimnout, není úplně tak modrý, jak jeho název napovídá, a to kvůli tomu, že tenhle druh byl popsán primárně podle korálovců, kteří žijí například v Thajsku nebo na pevnině v Malajsii. Tam jsou opravdu krásně neonově modrý. Jedinci, kteří žijí na Borneu, jsou spíše takovýhle černí s bílým pruhem a předpokládá se, že se velice brzy rozdělí a bude z nich nový druh. Jak můžete vidět, ten had úplně nespolupracuje. To tak je u korálovců docela běžné, proto korálovce osobně nemám moc rád. Jsou to sice nádherní hadi s krásnými pestrými barvami, ale jejich charakter a jejich způsob chování je takový zvláštní, takový nemastný, neslaný, zvláštně koušou. Je to takový opravdu zvláštní had, trošku přerostlá žížala. No ale samozřejmě to kompenzuje svojí neuvěřitelnou a krásnou barvou a taky tím, jak je vzácný. Tenhle had je zajímavý tím, že má nejdelší jedové žlázy u všech hadů na světě. Jeho jedové žlázy, ve kterých skladuje opravdu velké množství jedu, sahají do půlky jeho těla. Je to tedy i opravdový rekordman a krom svých neuvěřitelných barev je tedy zajímavý i tím, že je to had s nejdelšími jedovými žlázy na světě. Jak vidíte, docela dost se plácá, nebudu ho tedy nějak dál trápit na video. Čeká tady taky na něj zástup fotografů, protože je to opravdu chtěné a velice vytoužené zvíře u většiny herpetologů, kteří zde na Borneo každý rok přijedou, takže jim ho pomalinku předám a pustíme se do focení. Jenom jsem vám chtěl ještě naposled ukázat, jak opravdu nádherný, krásný had to je. A i když neúplně spolupracuje a docela dost intenzivně hryže do našeho herpetologického vybavení, tak je to zvíře, které se rozhodně zaslouží naši pozornost. A je to neuvěřitelný nález a je to rozhodně i nejlepší nález z toho večera. Konečně, po 3 týdnech pátrání v jižním Thajsku a po týdnu pátrání tady na Borneu se mi splnil můj další dětský sen. Náš kamarád nám přinesl nádhernou, neuvěřitelnou, naprosto fantastickou bojgu stromovou, neboli bojgu dendrofila. O této bojze jsem mluvil poměrně pravidelně a tak už určitě tento název máte vrytý ve své paměti. No a teď, když ji vidíte naživo, nebo přes obrazovku, tak doufám, že tak nějak tušíte, proč jsem o ní tak vášnivě mluvil a hlavně proč jsem ji tak hrozně toužil získat. Je to naprosto fantastický a neuvěřitelný a strašně krásný had. Je to nejikoničtější typická bojga, která žije v Asii a zároveň bych řekl, že to je také jedním z nejikoničtějších asijských hadů vůbec. Já osobně jsem neuvěřitelným fanouškem hadů, kteří na sobě mají žlutou barvu.
Pro mě je žlutá barva něco krásného, něco pozitivního a mám k ní velmi hezký vztah. A myslím si, že když se žlutá barva objevuje v přírodě, ať už na motýlech, na ještěrech, na ptácích, anebo právě na hadech, tak je vyzobrazena úplně nejlépe. No a na téhle bojze si myslím, že je absolutně krásná. Ten kontrast mezi tou černou barvou a tou neuvěřitelně pestrou, vibrantní, žlutou je prostě fantastický. Je to tak neuvěřitelně hezký zvíře, že nevím ani, jak jej lépe popsat. On se podívejte na tu hlavu, na tu stavbu těla, jak je masivní, jak je ten had velký a neuvěřitelně majestátní. Je to taky nejjedovatější typická bojga. Její jed je, řekněme, středně jedovatý, jako u jiných druhů bojg, které jsem vám již představoval, ale je z těch všech nejsilnější. To znamená, že pokud se do vás zakousne a nějakou dobu vás žvíká, aby vlastně svými zadními jedovými zuby vpravila dostatek jedu do vaší tkáně, tak se můžou dostavit typické symptomy, jako třeba natékání tkáně, docela dlouhotrvající bolest a nějaké další takovéhle, řekněme, střední symptomy hadího uštvnutí, které by měly do pár dnů přejít. Zároveň, pokud je na ní člověk alergický, tak samozřejmě může mít i mnohem horší postupy tohohle z toho uštvnutí. Jak ale vidíte, manipuluji s ní honilýma rukama, a to protože tahle bojga je naprosto v klidu. To, že had je jedovatý, ještě neznamená, že by se ho člověk měl bát, anebo že ten had chce ten jed použít ke své obraně, případně útoku, jak se hodně lidí myslí. Jak se říká, klidný manipulátor, klidný had. Je to prostě neuvěřitelné zvíře a mám strašnou radost, že se mi ho povedlo najít. Je to můj velký dětský sen. Když jsem byl malý, sledoval jsem dokumenty, sledoval jsem filmy, prohlížel si knížky, no a v každých těchto materiálech právě figuruje bojga dendrofila, protože to je naprosto nejikoničtější had Asie. Její barvy jsou neskutečný, ta její hlava, to její chování, ten její biotop, ve kterém žije, ty bažiny, typické mangrovy, je prostě symbolem tropické Asie. Asi můžete vědět, že jsem neuvěřitelně nadšený, mám opravdu hroznou radost. Ještě větší radost bych měl tedy, kdybych si ji našel sám, protože to byl opravdu můj velký sen si ji najít sám ve volné přírodě, skočit po ní a prohlédnout si, jak je krásná. Ale myslím si, že to, že ji našel jiný člen naší expedice, tomu neubírá na vzácnosti a je krásné vidět, že spolupráce mezi místními herpery funguje velice dobře a že lidé sdílí stejné zájmy a nadšení pro hady jako my. Musím říct, že bojga se stává terčem pozornosti momentálně v našem týmu. Lucinka si ji naprosto užívá, naši holandští přátelé si ji velice užívají. Až se někde z pralesa vrátí Kaleo, pokud se nám někde nestratil, tak si ji určitě také hrozně užije. Připravíme naše fotoaparáty, připravíme difuzéry a pustíme se na ní. Zároveň na téhle bojze je také zajímavé to, že bojga, která se vyskytuje na Borneu, tedy její poddruh bornejský, tak patří mezi ty nejdelší na světě. Jinde bojgy, kde žijou třeba v Thajsku, tak nedosahují takovýchhle monstrózních délek. Ale bojgy, které žijou tady, můžou mít třeba až 2,5 metru, což je opravdu krásný kousek. No a zároveň mají také mnohem hezčí ty pruhy. Ty bojgy tady na Borneu jsou výraznější než právě třeba bojgy v Malajsii, jakožto na pevnině. Tohle jsou asi tak všechno fanfakty, co bych vám o bojce řekl. Na nás to teďka prší, Lucinka jakožto kameraman určitě už musí trpět, takže se s vámi rozloučím, naposledy vám ji ukážu a doufám, že vám zase budu moc brzy něco představit. Teď si myslím, že už to rozhodně nebude tak speciální a krásné, jako tenhle můj vytoužený dětský sen. Tak náš největší cíl tady ve městě Poring, v níženém deštném pralese v provincii Sabah, jsme právě splnili. S radostí můžeme říci, že přede mnou na rukavici je nádherný bungar duhový. Jeho krásný bornejský poddruh. Od bungarů duhových, kteří žijí na pevnině v Malajsii či v Thajsku, se liší především svým nádherně červeným proužkovaným ocasem a také hlavou, která mu v pozdější fázi se z červené přeměňuje na takovou, řekněme, béžovou. To jsou dva hlavní znaky, které liší tohohle z toho bungara duhového bornejského od normálního bungara duhového. To, proč to byl náš hlavní cíl a proč jsme z něho tak všichni nadšení, asi dobře chápete, když toho hada vidíte právě teďka přede mnou. Protože stejně jako neuvěřitelná bojga dendrofila, kterou jsem vám ukazoval před chvilkou, je tenhle ten bungar neuvěřitelně krásný. Na rozdíl od bojgy dendrofily je to ale jeden z nejjedovatějších hadů, který se na ostrově Borneo vyskytuje. Má neuvěřitelně silný neurotoxický jed, podobný třeba kobrám či vodním hadům, jako jsou vodnáři. Je s vodnáři například také příbuzný. Patří tedy mezi takzvané elapidy. Je to had, který je zajímavý i svým způsobem života. Narazit na něj je opravdové štěstí, protože většinu svého života tráví někde v dírách, v horách a na povrch vylézá vlastně, my ani nevíme kdy.
my vlastně pořád nejsme schopni říci, v jakých podmínkách ho můžeme na povrchu zastihnout. Například se tvrdí, že je běžnější v období sucha a že nemá rád déšť. No ale dneska vlastně prší celý den a našli jsme ho i během docela prudké přehánky, takže i tohle, co se zdá nebýt příliš pravdivé. Je to tedy had takový plný tajemství a herpetologové si často zkouší vymýšlet různé poučky a myšlenky, kdy ho můžou nejlépe zastihnout. Pravda je ale taková, že to pořád nevíme a že se zdá, že narazit na něj je čisté štěstí. No a to my jsme právě měli. Když ale koukám na tohle nádherného hada a když koukám na to, jaký byl před chvilkou o něm zájem a jaký zástup amatérských fotografů se k němu tyčil, tak mě to taky nutí myslet nad morálkou celé té stránky, nad tím, co my tu vlastně děláme. Přiznám se, že jsem trošku zklamaný, protože se mi zdá, že se z Bornea stává taková zoo. Když jsem sem expedici plánoval, doufal jsem, že jedu ještě do opuštěné části země a že tu budeme snad jediní nebo velmi vzácní hrpeři, kteří sem pojedou a kteří si tyhle ty nádherné hady užijí a prozkoumají. Realita je taková, že je to pro místní lidi docela velký biznis. Nechci tím říci, že to místním lidem vyčítám. Naopak mi přijde skvělé, že mají důvod chránit hady, protože jim to představuje nějaký možný zisk. Zisk mnohonásobně vyšší, než na který jsou zvyklí, když zde dělají normální práci. Nevýhodou ale je, že se na tyhle nádherné hady, kterých stále více v přírodě ubývá, jezdí dívat zástupy, především čínských, ale i jiných cizojazyčných turistů. My jenom za tuhle dobu, co tady jsme, tedy za 4. noc, potkali desítky nových tváří. A ještě horší to bylo na hoře Kinabalu, když jsme pátrali po přestýšovci Malcolmimu. Osobně musím říci, že my stále moc nevíme, jak vlastně hadi reagují na stres a jestli jim vadí to, že ho mám teďka na rukavici, nebo to, že ho fotí 10 různých fotografů. Ale mně se to, přiznám, moc nelíbí a začínám si uvědomovat, co vlastně dělám, jestli je správné nebo ne. Protože sice moje vize a myšlenka byla taková, že to budu s týmem sám, tak si zároveň uvědomuji, že to si asi říkal každý a že jsem vlastně součástí problému. Mrzí mě tedy, že vlastně tohle z toho fešáka musím obtěžovat, protože nejsem sám, nejsem tady jenom já, Lucinka, Kaleo, ale je tady dalších 10 lidí, kteří se ho chtějí vyfotit, kteří se ho chtějí pohladit, kteří se ho chtějí natočit a vlastně z práce s hadem, která by trvala třeba jenom 20 minut, se najednou stává práce s hadem na hodinu či více. To mě, přiznám se, opravdu mrzí a jsem z toho trošku nesvůj. Ale na druhou stranu doufám, že to tomuhle hadíkovi moc nevadí a že ho za chvilku už budeme schopni vypustit tam, kde jsme ho našli. Je ale hezké myslet na to, že to, co člověk dělá ve svém koníčku, nemusí být vždy správné a i když je to míněno dobře, někdy můžeme mít negativní vliv na přírodu kolem nás, kterou my máme tak hrozně rádi a kterou naopak chceme chránit. Proto vám teďka tady tohle z toho krasavce ukážu ještě naposledy na kameru a osobně jsem si udělal jenom 2 až 3 fotky, protože opravdu nechci tohle z toho krásného tvorečka nějak stresovat. Jak vidíte, na to, že je prudce jedovatý a je opravdu klidný, což může být někdy nebezpečné ještě více než u hadů, kteří jsou větší, řekněme, větší agresoři. Protože lidi, a to jsem si všiml i tady v týmu, mají velké tendence pak takovéhle klidné hady podceňovat. Na tohle z toho fešáka sahají holou rukou, nebojí se upravit lísteček v expozici vedle jeho hlavy a neuvědomují si, že sice ten had je velice klidný, ale jedno špatné kousnutí, jeden špatný pohyb a může to skončit opravdu špatně. V tomto případě dokonce i smrtí. Proto mám na sobě rukavici a rozhodně to nehodlám podceňovat a doufám, že i ostatní členové mého týmu to vnímají stejně. Koukněte na ten nádherný pruhovaný ocas, který připomíná až korálovky, které žijí v Severní Americe. A tu krásnou hlavu, která v mladých jedincích je červená, ale tady už je vidět, že se mírně tak jako zažlucuje, zaoranžuje. No a brzy za pár let, jestli tady ten hadík přežije, tak bude krásně béžová. Podívejte se na to nádherné trojúhelníkové tělo a na ty fantastické šupiny. Taky trošku připomíná takového dráčka. Je to prostě neuvěřitelné zvíře, neuvěřitelný had a pro nás to bylo číslo 1, které jsme zde chtěli najít. A nakonec se nám to povedlo. Doufám, že tenhle hadík má před sebou ještě dlouhý život, protože tenhle druh může dorůst až skoro 2metrové délky. No a já už ho nebudu více zdržovat a doufám, že ho brzy pustíme. Po včerejší úspěšné noci, po nálezu krásného bungara a nádherné bojgy, jsme se rozhodli změnit lokál. Už nejsme teďka v
v okolí stanice Lupa Maza, ale nacházíme se v části parku Poring. Nerozhodli jsme se změnit místo jenom kvůli tomu, že jsme našli nádherného bungara, ale také kvůli čím dál většímu rozčarování. Musím uznat, že čím dál větší nájezdy místních herperů, i těch herperů z ciziny, nás trošku odradili. Pokud bych chtěl vyhledávat davy turistů, vydám se spíše na Václavské náměstí, nežli do opuštěné provincie Sabah v severním Borneu. No a musím říci, že jsme udělali dobře, protože chvilku potom, co jsme vkročili do zdejšího pralesa s místním průvodcem, do místa, kde jen tak nějaký herper nechodí a kde jsme úplně sami, se nám podařilo najít tuhle nádhernou bojgu Jasper. Je to nejvzácnější druh bojgy, kterého zde člověk může najít. A je to také 6. druh bojgy pro mě v životě. Musím říci, že číslo 6 v počtu bojg je opravdu hezké, já jsem na to náležitě hrdý. A mám neuvěřitelnou radost, že právě 6. místo obsadila tahle kráska. Byť jsem po ní netoužil, tak jako po bojze Dendrophila, kterou jsem vám ukazoval na snímcích ze včerejška, tak musím říci, že je i stejně tak nádherná. Má krásné čokoládově hnědé zbarvení s pěknými bílými puntíky, ale to nejzajímavější se skrývá na její hlavě. Já zkusím trošku přijít blíž a ukážu vám ji. Pokud hadík na chvilku postojí, tak si můžete všimnout krásného vzoru na její hlavičce. Má tam opravdu nádherné, řekl bych až umělecké dílo, různé čáry a barvy. Trošku abstraktní, pokud se bavíme o umění, ale přesto naprosto nádherné. Bohužel tato bojga úplně nepostojí, pořád se hejbe, což u krásných hadů většinou tak je. Musím říct, že to je docela paradoxní, ale čím hezčí had je, tím těžší je ho vyfotit nebo zdokumentovat. Takže jsme na to již připraveni, ale i tak to zkusíme. Tuhle bojgu si krásně užijeme. Myslím si, že před skly našich fotoaparátů se bude výjímat a budeme pokračovat, protože to vypadá, že hadi jsou na pohybu. Tohle už je 3. druh hada, kterého jsme za krátkou půl hodinou našli a doufáme, že se nám podaří objevit ještě něco speciálního. Ale i kdyby ne, tak tahle bojga sama o sobě, tahle vzácná bojga Jasper, to sama o sobě velice dobře kompenzuje. OK, takže můj tačka konečně našel hada. A krásnýho, tohle jsem hrozně chtěl najít, je to dost skrytě žijící druh hádka, taky užovkovitého, s pěknou červenou hlavou a je hodně zajímavý svým způsobem obrany. Říká se o něm, že někdy, když ho člověk vyruší, tak dokáže vlastně skákat a zbalit se do klubíčka a kutálet se, což je něco, co jsem v hadí říši nikdy neviděl. Je o tom publikovaný asi jenom zatím jeden papír, jedna vědecká studie a není to moc prozkoumané chování, a tak jsem si říkal, že by bylo super tady toho hadíka najít a zjistit, jestli to opravdu dělá nebo ne. Je to opravdu krásný druh malé drobné užovečky, no a myslím si, že můj taťulda může být řádně pyšný. Druh číslo 25 na naší expedici na Borneu je tenhle nádherný duhovec jednobarvý. Já už jsem svého vysněného duhovce jednobarvého viděl na expedici v Thajsku, a to minulý rok. Ale musím říci, že pohled na tohle z toho krasavce nikdy neomrzí a já upřímně se jej nemohu nabažit. Je to tak neskutečně krásný, klidný a milý had, že se jen těžce popisuje. Ten jeho opalizující vzhled a ta jeho nádherná, milá a řekněme až přítulná, zvědavá povaha je prostě neuvěřitelná a kombinace těch jeho vlastností je prostě naprosto famózní. Už jsem se o něm dost emocionálně rozpovídal právě rok zpátky, takže o něm nebudu nějak extra dlouze hovořit, ale jenom jsem vám chtěl ukázat jeho nádherné barvy, to právě jeho pověstné opalizování a taky se pochlubit tím, že už je to 25. druh, který jsme na naší expedici byli schopni najít a řádně si prohlédnout a vyfotit. Naše expedice se už bohužel blíží do zdárného konce. Zítra bude naší poslední nocí a pak už se vracíme zpátky do města Kota Kinabalu, odkud letíme do asi ještě zasněžené České republiky. Zatím to ale expedice byla opravdu nádherná a až na některé, řekněme, trošku nepříjemnosti, třeba s velkým množstvím turistů, nebo s tím, že se nám nepovedlo najít našeho vysněného chřestýšovce Malcolmyho, byla opravdu neuvěřitelná. A když koukám na ty nálezy, mimo jiné právě na tady tohle z toho nádherného plaza, a uvědomuji si, že jsem 10 000 kilometrů daleko od domova a že mám to štěstí, že můžu v ruce držet takhle nádherné zvíře, tak všechny tyhle ty negativní myšlenky jdou trošku stranou a říkám si, jak vlastně velké štěstí nejenom v tom herpetologickém životě, ale v životě celkově vlastně máme. Ještě jednou se ho naposledy prohlédněte, protože kluci už připravují své difuzéry, udělají si pár fotek, no a pak ho pustíme a půjdeme spát. Je už 1 hodina ráno a možná ještě zkusíme hledání hadů na cestě, ale zkusíme se hlavně pořádně vyspat, protože zítra je naše poslední noc a na tu potřebujeme co nejvíce energie.
Náš poslední den i noc velice intenzivně pršelo. S narůstajícím počtem srážkových milimetrů dramaticky klesala naše šance najít nové druhy hadů. Po dlouhém přemýšlení a vyhodnocování našich možností jsme se rozhodli odvolat náš poslední výlet do noční džungle a místo toho vsadit vše na road cruisování. Věděli jsme, že hledat hady na silnici v Borneu není snadné a že naše šance najít nové druhy hadů není příliš velká. V našich přáních jsme však měli jeden speciální druh krajty, která by měla být v intenzivním dešti na pohybu. Věděli jsme, že nás pravděpodobně čeká hlavně pohled na mnoho přejetých plazů a obojživelníků, kteří bohužel každý den na silnicích ve velkém množství umírají. I tak jsme však byli motivováni pátrat až do nadcházejícího rána a přes všechny překážky vytěžit z naší poslední noci naprosté maximum. Poslední noc jsme se rozhodli road cruisovat, protože hodně prší. A nakonec se ukázalo, že je to dobrá strategie, protože rozdělení na 2 týmy, Kaleo s Luckou našli něco, co jsme si přáli neuvěřitelně vidět. Fucking go, boys! Nádhernou krajtu pestrou. Oh můj bože. What do you think, bro? Best thing, dude. We're driving, and I just see this like, I see it like the thing I've been envisioning all week long in my mind is just on the road, and I'm like Python, and I just swerve onto the other lane. I pull over, I run out of the car, and I grab it. And these guys are behind us. They sound like, "Are you okay?" Like, yeah, I'm okay. Let's go, we cooked. Dude. Oh my god, That let's is- go. That is probably my favorite snake of the trip right there. Oh bro. I'm literally, I can feel the adrenaline in me. Like, that is my favorite snake of the trip. Like, Ah. no debate. No way. That thing is crazy. And it's early in the night too. It's like yeah, we it's just like 8. started. Yeah, we just started. We just started. It's so beautiful, It's bro. so It's such beautiful. a pretty snake. It's so good, dude. Oh my god, let's go. Oh, dude, I'm shaking a little bit, like. that is the snake that I wanted, like probably one I wanted the most, man. Let's go, that's the best end to our trip, huh? Právě jsme vstoupili do poslední fáze našeho výletu. Tohle je poslední noc naší expedice Severní Borneo 2026. Jak můžete vidět, neloučím se s vámi z pralesa, nýbrž ze silnice. A zároveň si asi můžete také povšimnout mého outfitu. Kdybych věděl, že tato událost bude slavnostní, tak se přiznám, že se obléknu trochu lépe. Ale osobně jsem tak nějak nepředpokládal, že se nám podaří najít to, co právě teďka držím v ruce. Jelikož tento den velice intenzivně pršelo, tak jsme se rozhodli nejít do pralesa, ale začít road cruisovat. Tedy hledat hady na silnici pomalou jízdou autem. Byť road cruisování v Asii je velice složité a komplikované, neboť hadů zde na silnici moc není a pokud ano, tak jsou většinou přejetí, tak jsme doufali, že se nám podaří najít přesně to, co teďka vidíte přede mnou. Nádhernou krajtu pestrou, jednoho z nejvzácnějších a zároveň z nejchtěnějších hadů, po kterém zde každý rok pátrají desítky herpetologů. Je to druh škrtiče, který nedorůstá nějakých velkých rozměrů, jako třeba krajta bříškovaná, ale naopak je to poměrně malinký druh hádka. Je to druh krajty, který dorůstá délky, řekněme, maximálně 1,5 metru. No a skoro celý svůj život žije velice skrytě. Žije v norách a v dírách, anebo třeba mezi kameny. A to buď hluboce v džungli, anebo také v agrokulturních místech, jako je místo, kde jsme ho právě našli. A to tedy mezi poli, nebo třeba v rýžových farmách a mezi baráčky a v malých vesnicích. Je to had, který většinou svého života tráví velice skrytě. A tedy narazit na něj je opravdu obtížné. Říká se, že se dá najít jenom pouze, pokud prší. No a my jsme tedy neváhali a když intenzivně pršelo, tak jsme vyrazili na silnici a tak velice nějak doufali, že se nám ji podaří najít. No a přiznám se, nezabralo nám to ani hodinu road cruisování a povedlo se to. Před sebou jsme měli nádhernou krajtu pestrou. Jak jste viděli ze záběru před chvílí, vzbudilo to opravdu velké nadšení v celém našem týmu, protože to je had, po kterém zde pátrali desítky herpetologů celý únor a nikomu se to nepovedlo. Podařilo se to jenom nám. My jsme jedna z mála expedic, která našla neuvěřitelného dračího hada, krásného bungara, neuvěřitelného korálovce, no a teďka je tuhle tu fantastickou krajtu pestrou. Je to neuvěřitelný zážitek a je to nádherná tečka za celou touto expedicí. Jak můžete vidět, mám na sobě kevlarovou rukavici
A to proto, že i přesto, že tento hádek je dost malý, tak je velice bojovný a krajty mají opravdu hodně silný stisk a velice ostré zoubky. A to i když jsou poměrně malé. Takže radši si dáváme pozor a manipulujeme s tímto drobkem se značným respektem. Protože stehy a potrhanou tkáň bychom nechtěli ani během naší poslední noci na Borneu. Dude, we just cruised the Sumatranas, bro. What? That's what it's like to push, man. That's what it's like to keep pushing, bro. Yes, Bro. it's a French song. Oh, man. Dude, we cruise, I pull up to it, I'm like, what is that? Like, that's not a trop. And then I'm like, well, the only possible thing is a Sumatranas, and look at that. We got a freaking Sumatranas on the road, boys. Let's go! Když jsme na začátku naší poslední noci na silnici našli naší vytouženou krajtu pestrou, ani jsem netušil, jak úspěšní dneska ještě budeme. A proto jsem se s vámi chtěl také s krajtou rozloučit. Trošku pesimisticky, nebo možná spíše realisticky, jsem totiž neočekával, že se nám podaří najít ještě něco hezčího, něco zajímavějšího, než právě zmiňovanou krajtu. No a teďka, v 1 hodinu ráno, jsme měli opravdový herpetologický zářez. Na silnici, během road cruisování, se nám totiž podařilo najít neuvěřitelného chřestíšovce sumatránského. Hada, který žije většinou svého života hluboko v primárních deštných lesích. A tedy narazit na něj na silnici je neuvěřitelně vzácné a jsme velmi pravděpodobně první herpetologové, kteří ho na silnici tímto způsobem také našli. Je to tedy náš velký, malý herpetologický zářez z Bornea do asi knížky rekordů. Od teďka se totiž bude moct hovořit o tom, že tohohle z toho fešáka můžete potkat i během road cruisování. Což je něco, co si herpetologové často říkají, aby zahnali nudu a trudomyslnost, když dlouho nic v autě nevidí. A třeba tak nějak doufají, že něco potkají, něco opravdu vzácného. Stejný pocity jsme měli také my, když jsme road cruisovali asi 4 hodiny v kuse a neviděli jsme na silnici vůbec nic, krom jednoho přejetého chudáka chřestíšovce subannulatus. No ale nevzdávali jsme se, pušovali jsme dál, již vycvičení z našich neúspěchů s chřestíšovcem Malcolmyho jsme se prostě jednoduše nevzdali a pátrali až do samotného konce. A taky se nám to vyplatilo, protože před sebou mám nádherného chřestíšovce sumatránského. Po tomhle hadovi jsme den i v noci pátrali několik dní v nížených deštních lesích tady v okolí města Poring a jak je to u tohoto druhu běžné, se nám jej nepodařilo najít. Je to totiž opravdu vzácný druh chřestíšovce, který má velice malé populace a narazit na něj je opravdový svátek. Je to neuvěřitelně krásný druh smrtelně jedovatého zmijovitého hada, který tráví většinu svého života v korunách stromů a na zem se stupuje pouze za lovem, anebo když samci hledají samičky, aby se mohli spářit. Je tady opravdový svátek, že jsme na ní narazili a je opravdu neobyčejné, velice vzácné a možná i trošku vtipné, že jsme na ní narazili právě na silnici. A dokonce ani nejsme v primárním deštném lese, ale v sekundárním a poměrně vykáceném lese. Tedy musím říci, že to, že ho teďka držím v ruce, je malý zázrak. Když jsem držel v ruce zmíněnou krajtu, tak jsem se s vámi chtěl rozloučit. Teď ale právě vím, že ten čas nastává až tady, s tímhletím krásným, sympatickým chřestíšovcem sumatránským. Borneo 2026 pro nás bylo velkou školou a to v mnoha směrech. Hnedka na začátku na hoře Kinabalu nám ukázalo, že i když opravdu chceme a toužíme po cíli, po kterém jsme letěli 10 000 km daleko, že ne vždycky toho dosáhneme. Ukázal nám ale taky, že i při počáteční zklamání, když budeme pušovat opravdu těžce a tvrdě, když se budeme snažit, tak si pro nás příroda vždycky připraví nějaké překvapení. A v tomhle případě něco opravdu nečekaného, nádherného a vysněného. Hrozně rád bych řekl, že bych se na Borneo zase rychle vrátil. A musím říct si, že část mě potom opravdu touží. Jsou zde skvělí a velice pohostinní lidé, je zde nádherná příroda i atmosféra, no a to nejlepší, a co jste, doufám, sami během tohoto dokumentu viděli, jsou tu také neuvěřitelně krásní, vzácní a fascinující plazy. Bohužel ale, jak jste viděli také v tomto dokumentu, je tu také více a více herpetologických nadšenců a turistů, lidé jako jsme my, kteří sem každý rok přijíždí a tyhle si nádherné tvory, bohužel asi trošku nechtíc, čím dál více obtěžují. Proto si myslím, že Borneo v příštích pár letech asi úplně nenavštívím. A ne proto, že bych nechtěl, ale ba naopak, protože vím, že čím dál více nadšenců sem každý rok bude mířit a protože jsem viděl, jaké dopady to může mít na místní herpetofaunu.
Uvědomuji si s pokorou, že jsem součástí tohoto turistického herpetologického problému a proto bych v tomto nerad pokračoval a místním hadíkům a nádherným plazovým obojživelníkům, které jsme poznali, bych chtěl dopřát trošku klidu. Proto nepolapitelný chřestýšovec Malcolmy, proto druhy, které jsme viděli i neviděli, proto lidé, které jsme měli to štěstí poznat a ta nádherná příroda, kterou máme všude kolem sebe, asi bude další dobu jenom žít v mých vzpomínkách, v mých fantaziích a v mých představách tak, jako tomu bylo doteď a tak, jako tomu bylo, když jsem byl ještě mladý kluk. As our trip comes to an end, we contemplate the beauty of this snake and the intricate patterns and colors that are on this amazing animal. And we're gonna release it into this forest. It's gonna head on its way and we're gonna head on our way. It's always difficult to say bye to animals like this, but that's the beauty of it, is that it doesn't last, and that's what makes these moments so special and why it's so important to take it in and to enjoy every moment in life, every time that is given to you. Go out, seek adventure, get out of your comfort zone, go to places that are on the other side of the world, far from home, where you don't even know if the hospital is good, where you don't know where you can find food, you don't know the language, you don't know anything, but you end up in situations like this once you get out of your comfort zone and you just take that step out of the boat, you know, and you just end up with stuff like this. This is the reward. This is the reward of going through so many hectic moments, so much planning, and looking for flight tickets and coming here and going through, you know, a couple issues here and there. This is it. This is the result of pushing through that, is finding the treasure, the gem, you could say, at the end of the trail. And that's why it's so important to just get out there, enjoy nature, and seek adventure. And you'll end up experiencing moments like this that will last a blink of an eye, but that you will cherish for the rest of your life, because you remember the emotion and the experience that was behind it. And what's even better is to share it with people so that you can reminisce those moments. So yeah, we're gonna release this beautiful, beautiful animal, and we're gonna go home and get some good rest and sleep, unless we cruise another snake. But I think we've had a pretty good blessing this night. So yeah.